Charles Leclerc prolomil sérii smolných výsledků a dominantním výkonem ovládl velkou cenu Rakouska. Prince červené, jak Monáčana nazvala italská média, rozmetal oranžovou armádu, která si během víkendu uřízla velkou ostudu. U čtvrtého dílu Monopostu vás vítá Daniel Konečný a společně se mnou je tu dnes i Roman Staněk, pilot Formule 3 a velká naděje českého motorsportu. Ahoj, Romane. Ahoj, děkuji za pozvání. A společně s ním je můj ostříhaný kolega z redakce Jakub Dvořák. Ahoj, Kubo. Ahoj, kluci. Jsme v polovině sezony a témat k diskuzi máme opravdu mnoho. Začneme tebou, Romane, abychom tě představili fanouškům, kteří třeba tolik nesledují nižší formulové kategorie, tak je asi nejlepší představit rovnou Formuli 3, která se oproti Formule 1 liší hodně ve třech bodech. Tím je, že pro vás je vlastně každý víkend sprintovým, přičemž pro sobotní sprint se vždycky otočí první 12 z kvalifikace. Tím druhým je, že vás závodí rovnou 30 a tím třetím, že máte všichni v podstatě stejný monopost. Je to ale opravdu tak? No, ono je to tak jenom jako, že zvenku, že vlastně, když se na to podíváš, tak je, to vypadá všechno stejně, ty formule, a jenom ten tým má jako to polepené, každý tým to má polepené jinak. Ale ono to vůbec tak není, protože každý ten tým má prostě svoje lidi, svoje inženýry a někdo, nějaký tým má zkušenosti třeba 2 roky, nějaký tým má 20 let, jo, a to jde potom strašně poznat. Takže se to potom vidí i na těch výsledcích, i vlastně, jak se to auto chová, protože třeba když v rychlé zatáčce nemůžeš zatočit, protože by prostě se ti to začalo klouzat. A oni to dokážou, ti inženýři, jako toto prostě udělat, ti, kteří mají víc zkušeností, takže tam je strašně moc faktorů, jako, které se dají udělat jinak, líp nebo hůř. A potom to je lepší jakože na těch výsledcích. Yes. Tak. Ty jsi vlastně ve Formuli 3 už třetí sezónou, nejdřív jsi závodil v týmu Charouse Racing, pak jsi šel do Hightechu, teď jsi u Tridentu, což jsou úřadující mistři světa. A také se ti nejvíce daří, je to právě tak, sedli jste si tím, že Trident má nejvíce zkušeností, nebo i tím, že to je italská stáj, ty máš rád Itálii, mluvíš italsky? Mně to hodně sedlo, ten tým, protože já mám rád, jako od malička vlastně, já jsem jezdil na motokarách v Itálii. A od malička jsem tam vyrůstal a naučil jsem se mluvit italsky. A jsem strašně rád, že jsem dostal jakoby šanci jet za ten Trident, protože tam byla obrovská tlačenka. Tím, že oni se stali minulý rok mistři světa, jako vyhráli tu kategorii, jako týmoví šampioni. Byla tam obrovská tlačenka, prostě chtělo tam jít asi 20 pilotů a já jsem byl jeden ze tří, kterého se vybrali, takže jsem rád, že se mě jako vybrali. A užívám si to. Ty zatím spásíš důvěru vlastně v týmu, jsi na tom nejlíp bodově, a to jsi měl na začátku sezóny ještě velkou smůlu, kdy v Bahrajnu tě o body připravil defekt v obou závodech. Následně si ale v Barceloně vyjel svoje první pole position a dokonce si pak byli druhý celkem v šampionátu. Na Imole si připsali své první vítězství. Teď ale přišly takové 2 smolné víkendy po sobě, kdy vlastně na Silverstone tě z nedělního závodu vyřadil Švýcar Sossi, tak vlastně takým nesmyslným manévrem, a naopak teď si v Rakousku ty dostal 5-vteřinovou penalizaci za kolizi s Frederikem. Je to pro tu sezonu vlastně velká rána, tyhle ty 2 víkendy po sobě? Je to velká rána, hlavně jako první rána byla v tom Bahrajnu, to byl první závod, kde jsem dojel druhý v kvalifikaci a ta rychlost tam byla, ta rychlost byla na to tam vyhrát. Jenomže měl jsem v každém, i v tom sprintu, i v tom dlouhém závodě jsem měl defekt, takže tam jsem jel jako s nula bodama. Potom se zadařilo 2 závody a teďka 2 závody nebyly úplně takové, jaké jsme si představovali. Takže mě to posunulo na 5. místo v šampionátu se ztrátou 30 bodů, ale teď přichází tratě, kde ten tým Trident a i kde já si myslím, že jsem rychlý, takže teď je čas, aby se to všechno obrátilo a aby se to vrátilo zase zpátky, kde to bylo v Imole a v Barceloně. Konkrétně jde tedy ještě o 4 závodní víkendy z celkových 9. Bude to Maďarsko, pak Spa, Zandvoort a Monza. Těšíš se třeba na to, že Maďarsku tě podpoří hodně českých fanoušků? Jo, určitě. Je tam i minulý rok, když jsem tam závodil, tak jsem na Instagram dal, jakože si se nechcou potkat, a bylo tam celkem hodně lidí z Česka. Takže to je jako super vidět i třeba českou vlajku na tribuně. Takže za to jsem jako moc rád, že vlastně podporujou už teďka ve Formuli 3 a vážím si jich. Vlastně jak při tom celém závodění, jak se připravuješ na jednotlivé závody a můžeš vůbec to závodění kombinovat se školou? Jako dá se to vůbec stihnout? Jo, já chodím vlastně na Vsetín, tam kousek, kde bydlím, tak chodím do školy, na střední školu Kostka. Jsem ve třeťáku, snad postoupím do čtvrťáku, protože jsem nedal ze 2 předmětů, takže budu dělat reparát. Ale tak naučím se, snad to půjde. A
je to těžké to skloubit, protože vlastně jdeš ráno do školy, potom musíš, že jo, furt zůstat jako v kondici, takže tam je nějaké kolo nebo posilovna, potom starost kolem baráku, třeba sekání trávy nebo tak. A potom je už jdeš spát, takže je to těžké skloubit, ale snažím se, protože vzdělání je důležité. No a na jednotlivý závod se připravím jako s celým týmem. Vždycky to vypadá tak, že dva týdny před tím závodem tam vlastně už všichni jsme, všichni ti tři piloti, co závodíme za ten tým. A tam se připravujeme na simulátoru, jezdíme hodně na motokárách, mentálně, fyzicky. Takže tak. Jaký máte vůbec vztah s kolegy z týmu? Protože vím, že třeba se Zekem Elouným jste byli v motokárách velcí rivalové a teď jste parťáci v jednom týmu. Vycházíte spolu dobře, přece jen jste tam tři, takže jako ta rivalita musí být velmi obrovská. Jo, ta rivalita na té trati je obrovská, ale třeba když jsme v té přípravě před tím tým, tak je to úplně v klidu. Třeba na těch motokárách se předháníme, kdo je rychlejší, kdo je pomalejší, jestli třeba někdo dokáže projet tam tu zatáčku pod plným nebo ne, takže si to jako užíváme všetci tři a vycházíme dobře. A poradíte si například, protože Fernando Alonso to sám zmiňoval, že vlastně ve Formule 1 si jezdci moc neradí mezi sebou? No, on teďko radil, on ukazoval Tsunodovi, co se má a co se nemá, ale to bylo trošku jiný styl komunikace. Na trati, jak závodil mezi sebou, já to jsem viděl. Ne, neradíme si jako takto, že bych třeba sem za ním přišel nebo on za mnou, ale potom vždycky ten inženýr vlastně stáhne data z toho auta a tam jde vidět úplně všechno. Jak třeba rychle projíždí zatáčku, jak kolik metrů od zatáčky brzdíš a tak, takže to se potom porovnává jako mezi všema třema. Ale že bych třeba za ním šel a zeptal bych se ho uboze, jako jak je tady tu zatáčku, tak ne, to se neděje. Bývá to tam třeba vyhrocený i kvůli tomu, že všichni máte před sebou ten cíl, ať už je to teď Formule 2 nebo jednoho Formule 1, tak je to i z tohoto pohledu třeba vyhrocený, že nejste až takový třeba kamarádi, že prostě hlavně ty výsledky mít, hlavně ukázat, kdo je nejlepší, kdo je nejrychlejší. Jo, tady v těch kategoriích je fakt o tom, protože ti lidi z té Formule 1, ať už je to Christian Horner nebo Helmut Marko nebo další, je jich tam strašně moc, to sledujou. A je potřeba fakt se ukázat, protože Formule 2 a Formule 3, to je cesta do Formule 1 a bez těch výsledků a bez toho, když oni neuvidí prostě, že fakt ten jeden pilot chce, tak tam cesta nevede. Takže tam se každý chce ukázat, proto tam je i tolik crashů kolikrát a tak. No. Ale ta naděje asi teď v poslední době obrovská, protože spoustu jezdců vlastně z těch nižších pater se dostává do Formule neustále se omlazuje, jdou tam čím dál mladší jezdci, nebo jsou tam mladí jezdci, tak řešíte to jako třeba i na tom okruhu v té soutěži o dvě patra níž, že vlastně je ta šance velká? A jo, ale nás tam je 30 a ve Formuli 2 je 22 a ve Formuli 1 20. Takže tam prostě fakt to je jak kdyby prostě ne, že nemožné, ale fakt oni si vyberou z každého roku jenom jednoho, který je nejlepší, který dostane tu šanci. A potom tam hraje i velkou roli ty body, té superlicence, které vlastně musíš mít, abys mohl jezdit v té Formule 1, kterých je potřeba 40, myslím. Takže tak, no. A co je vlastně teď ten váš vlastně toho celého týmu, toho projektu cíl, dostat se do té F2 a tam si znovu budovat nějaké svoje místo až za nějakou dobu porvat se o tu F1, nebo jak je to vlastně nastavené, protože už je to třetí tým a i různě jsme viděli nebo veřejně v různých prohlášeních, že teď už vlastně je ta zlomová sezóna, tak jak to vnímáte třeba vy? Jak to říkáš, no je to zlomová sezóna a pokud já nedojedu v první trojice tento rok, tak pro mě kariéra končí, protože jednak můj otec je můj hlavní sponzor. Ten mi řekl, že už mě podpora nebude, protože je to třetí sezóna a už je opravdu fakt jako ty výsledky dělat, jezdit. No a já jako se připravuju na každý závod, abych vydal ze sebe a z auta to, co nejlepší. A já si myslím, že když já vydám ze sebe nejlíp a i z toho auta, takže to dokážeme, tu top 3. Ale bez toho prostě já nemůžu přemýšlet nad Formuli 2, protože
bez výsledku to prostě tam cesta nevede. On vlastně už, váš otec někde v rozvodu po Hospodářské noviny přiznal, že už vlastně do toho narvalo téměř 200 milionů korun. Teď sám říkáte, že to je drahá legrace, nebo je to váš hlavní sponzor, tak vytváří to třeba ještě navíc ten tlak, že to stojí takovýhle peníze udržet se v tom seriálu, na tož ještě jako je to ty nejvyšší příčky. Je to velký tlak a ještě větší, když vím, že to je fakt tam make or break jako sezóna. Ale toto je na manažerovi a na otcovi. Já ty finance neřeším, protože tam prostě finance, bez financí to nejde v takovém sportu. Takže já se snažím z toho dělat normální sport, jak kdyby to byl fotbal, a peníze vůbec neřeším. Každopádně je tam ten tlak nebo ten daný od toho otce, že poslední sezóna, kterou sponzoruje, a buď to vyjde, nebo nevyjde. Ano, je to tak. Co byste dělal, kdyby to nevyšlo? Já si to nedokážu představit, já nevím. Chtěl bych určitě závodit dál, ale teď se prostě fakt chci soustředit jenom na ty poslední 4 závody, co máme. A jak jsem říkal, dát do toho úplně všechno, co mám. Nic mě teď nezajímá, takže a je to opravdu prostě buď to vyjde, nebo to nevyjde. Ale já věřím v to, že to vyjde. Je to zatím tvoje nejtěžší období v tvé kariéře? Jo. A užíváš si vůbec závody, když jsi vlastně pod takovým tlakem? Dokážeš si vlastně sednout do monopostu a soustředit se jenom na ten závod a užít si ho vlastně jako, nebo na sobě cítíš v danou chvíli ten tlak? I ten tlak, jo, před závodem prostě vždycky, ale já se snažím to nějak jako se nějak sklidnit, buď pomocí dechových cvičení, nebo toho. Ve finále je to jenom o tom, že vlastně kolik jakoby lidí by chtělo být na mé pozici. A já mám vlastně štěstí, že můžu dělat to, co dělám, díky mému otcovi a díky tomu, že jsem se dostal tam, kam jsem se dostal. Takže ve finále si řeknu, že prostě si to užiju a dám ze sebe to, co mám. Abychom to trošku odlehčili, tak vaše závodní víkendy se kryjí vždycky s těmi Formule 1. Stáváte se tedy do kontaktu vlastně s jinými jezdci, bavíte se spolu nebo vlastně se skoro nepotkáte? My se potkáváme hodně ve čtvrtek, kdy vlastně všichni si prochází trať. Tomu se říká track walk, kdy různě si zapisuješ, jakože, která zatáčka je, jako, kde třeba brzdí nebo tak, nebo si poznačíš, kde si dávat pozor nebo ne. Takže tam jako většinou potkáme všechny ty jezdce, ale že bychom byli jako nějak v kontaktu, tak to ne. To oni mají, my máme prostě svoje závody, oni mají svoje, takže nechci rušit je, já si myslím, že ani oni nechcou nám do toho nějak zasahovat. Z koho si třeba nejvíc bereš příklad v jeho závodění a z koho třeba například v rámci jako jeho vystupování se ti třeba líbí, jak se prezentuje v médiích, jak mluví s lidmi a tak? V rámci toho závodění, tak je to Max Verstappen, protože ten mě vlastně, já se dívám na Formule 1 kvůli němu, protože on tomu dodává prostě tu energii a fakt to je, jak kdyby tam byl lev na té trati. On nic nedá zadarmo, i teď, když závodil s Charlesem Leclercem, kdy vlastně Ferrari bylo o dost rychlejší. A i minulou sezonu v Abu Dhabi, když předjel Luise v posledním kole. Takže to se mi líbí, jak prostě on nikdy nepřestává bojovat. A mimo závodění, jako tak to, kdo vystupuje, je asi... Mně se líbí Conor McGregor hodně. On je strašně sebevědomý, možná někdy až moc. Ale on taky vlastně on dokázal z ničeho udělat. Prostě on UFC proslavil jenom díky němu vlastně UFC je to, co je teď, že? A když se zůstaneme u těch formulí, koho bys chtěl mít třeba ze současných jezdců Formule 1 za svého týmového kolegu? Nebo můžeš říct z minulosti klidně, jestli máš někoho, třeba si radši bys jezdil s Mikou Häkkinenem nebo s Ayrtonem Senou. Jo, to je dost těžké, no. Já bych řekl asi Lando Norris. On je takový v pohodě kluk. Já ho teda neznám osobně, ale když se dělám třeba na nějaké videa nebo tak nebo na Instagramu sledu, tak vypadá jako fajn kluk a je to i hodně rychlý jezdec, takže by to bylo, si myslím, dobré. Takže věříš Maxovi Verstappenovi, že třeba například Netflix Drive to Survive z něj udělal až jako moc vlastně tak vlastně jako kdo je zlý a vlastně nepřeje Ricciardovi a je to vlastně vyfabrikovaná rivalita a ve skutečnosti mnohem jako sympatičtější. Mm-hmm. Nyní se už přesuneme k samotné královně motorsportu, která je v polovině své sezóny. Konkrétně jsme mohli vidět už druhý sprint letos. Abych se vás zeptal, sprint už tady máme druhým rokem. Je to zajímavé zpestření celého šampionátu, nebo radši víte vždycky klasický víkend? Tak já klidně začnu. Je to zajímavé, když ten sprint vlastně odvíjí tak, jako teď v Rakousku, protože tam to zajímavé bylo. Z několika
pohledů, ať už je to ten souboj Ferrari, nesmyslný teda, nevím, jaký na to má názor Roman, ale vlastně z pohledu nás, lajků, to vlastně týmový závodění tady v tom jejich situaci nedávalo moc smysl. Každopádně pro nás to bylo zajímavé a pak vlastně se tam tvořily různé vláčky, kdy vlastně se různě předjíždělo. Mick Schumacher tam předváděl zajímavé souboje, měl velice slušný tempo tenhle víkend. Takže tenhle sprint za mě byl super, já jsem si to užil. Otázka je vlastně v jiných závodech, ne vždy to takhle vidíme, bylo to trošku takové vlastně kroužení, všichni čekají na to hlavní, na tu neděli, takže za mě ke sprintu asi takhle. Romana, u vás, jak už jsme zmínili, tak se vždycky otáčí první 12 z kvalifikace. Je to podle tebe formát, který by byl zajímavý i pro Formuli 1, nebo máš vůbec rád sprinty? Nebo by se radši třeba jezdil ten klasický vlastně víkend, 3 tréninky, kvalifikace, závod? Ty sprinty, mně přijde, že oni to udělali jako hodně kvůli fanouškům, protože teď jsme mohli vidět, že na Red Bull Ringu už v pátek nebo v sobotu bylo strašně moc těch oranžových, co přijeli podporovat Maxe. A jo, jako proč ne? Je to takové zpestření pro tu Formuli 1. Takže mně se to líbí a proti tomu nic nemám. Vlastně jsme zatím mohli vidět, že první sprint se konal na Imole, kde vlastně Ferrari na domácí trati, Red Bull na domácí trati, Ferrari převzal odtěže nejlepšího týmu šampionátu. Nyní naopak Ferrari vrátil Red Bull úder na jeho vlastním okruhu. Příští rok vidíme sprintů 6, není už to moc, není právě ani teď, že vidíme ty 3, že vlastně se to vždycky trošku ta sezóna jako změní, trošku tempo, není už 6 moc příští rok. No. S týdlem roste chuť, možná, jak tady přesně říkal Roman, F1 je prostě taky obrovský projekt, obrovská firma a potřebuje vydělávat, potřebuje získávat nové prostředky a ještě více vlastně dělat větší lákadlo pro lidi a myslím si, že ten sprint je asi určitým lákadlem, viděli jsme to na tom Spielbergu, kde za víkend dorazilo 300 tisíc lidí a i na tom sprintu v sobotu bylo podle mě vyprodáno, bylo plno, takže a atmosféra byla super, už vlastně v tu sobotu fanoušci Maxe Verstappena tam házeli dýmovnice a kde, nevím co si, takže asi to je cesta, kterou budeme muset akceptovat a čeká nás toho čím dál tím víc. Jak třeba déšť může vlastně sehrát, jak velkou může sehrát roli v tom, že vlastně smětra, že vlastně sníží vlastně její přilnavost. Jak velký to je zásah pro vás, jakožto pro piloty? Je to, když třeba prší a potom je hned sucho, tak my jsme měli toto, jsme měli v tréninku v pátek. Že vlastně my jsme měli mokrou trať na půlku tréninku a potom vlastně osychala, bylo to suché. A je to tak, že vlastně ta voda smije všechen ten grip, tu přilnavost. A potom je to kolo co kolo rychlejší, takže... A samotném nastavení vozu je pak nutné třeba udělat nějaké změny právě? Určitě jo, strašně moc je tam od tlaku pneumatik, nebo ty pneumatiky se mění, jsou sliky a potom jako na vodu. Ale kdybych třeba měl si vzít auto, které je nastavené na vodu a měl si mít na sucho, tak bych z pole position dojel fakt jako hodně vzadu. Je to tam prostě fakt, jak říkám, jsou obrovské rozdíly v tom nastavení, může se měnit úplně všechno. Co vidíš teda, Kubo, ty největší ten rozdíl vlastně mezi tím sobotním výkonem a nedělním výkonem? Já si myslím, že Ferrari v sobotu trošku taktizovalo. Už jsem vlastně zmiňoval trošku to nesmyslné závodění Carlose Sainze se Charlesem Leclercem, vlastně čímž oni nechali odjet Maxe Verstappena a on získal nějaký náskok. Oni tím vlastně si trošku i, jak to říct, jakoby ojeli ty gumy, tady to závodění přišli o nějaký čas dobrý. A vlastně i Charles Leclerc pak říkal, že pak už se musel trošku sklidnit a šetřil to auto na konec sprintu, že by ještě zkusil vlastně Maxe trošku stáhnout. Trošku se mu to dařilo, ale pak i potom sprintu on říkal, že mají super formu a že si na neděli věří, ale že hlavní je prostě, že musí zvládnout tu taktiku v té první polovině toho závodu, aby prostě tam nedělali tady ty blbosti a šli do toho Maxe okamžitě, protože jinak mu tím prostě neskutečně nahrávají a přijde mi jako zvláštní, že se to děje znovu. Už to bylo na tom Silverstone, teď to máme znovu tady. Asi chtějí mít pořádnou divočinu ve Ferrari, jinak si to dokážu vysvětlit. On sám Charles Leclerc dokonce prozradil, že po tom sobotním sprintu ještě trénoval na simulátoru svou jízdu nad pneumatikách střední tvrdosti, tedy těch žlutě označených, aby byl rychlý a zároveň tím šetrný. A moc si pochvaloval v neděli, že se mu to vyplatilo. Mohlo to vítězství pro něm být vůbec slačí, vlastně po těch patálích, co měl 7 závodů bez výhry, 5 závodů bez pódia, tak jenom 3x předjel Maxe Verstappena v jednom závodě a byl naprosto dominantní.
Jo, jak já si myslím, že on už to potřeboval, že kdyby vlastně prožil další víkend bez vítězství, tak už by to mohlo být trošku frustrující pro něj. I tak si myslím, že trošku měl nahnáno u konce ty problémy vlastně s pedálem, ho trošku asi rozladili a naštěstí pro Ferrari se to stalo až fakt samotném závěru a už to dotáhnul do cíle, ale jo, Charles to potřeboval, tady to vítězství a ukazuje se, že vlastně ač někteří vidí vlastně Maxe Verstappena jako hlavního favorita na ten titul, tak věřím tomu, že Charles mu to ještě trošku znepříjemní a asi znovu už jsme to tady řešili několikrát, rozhodně ta spolehlivost, protože viděli jsme, co se stalo Carlosu Sainzovi a to prostě pilot neovlivní, může to být sebe lepší pilot, ale když prostě bouchne nebo exploduje pohonná jednotka nebo motor, tak s tím se nedá nic dělat. Jak ti bylo, Romane, když jsi viděl třeba záběry Carlosu Sainze, jak se nemůže dostat vlastně se řícího monopostu? Bojíš se vlastně, nebo dostane se ti to i tobě někdy do hlavy, že vlastně to se může stát a vlastně jste docela blízko smrti? Jo, určitě tady to tam probíhá v té hlavě, ale dneska už to je tak, ta bezpečnost je úplně někde jinde, kde třeba to bylo před 20 lety, takže oni to furt neustále se snaží vylepšovat. A my tam v autě máme, když by se náhodou něco stalo, třeba kdyby to začalo hořet, tak tam je takový jako cuplík, který zmáčkneš a ono to začne hasit jako tebe a potom to začne hasit i ten motor, což jako nepomůže úplně, ale tím si vlastně získáš nějaký čas, když to třeba potřebuješ vylézt. No a potom máme ty nehořlavé vlastně spodní prádlo a kombinézu a všechno nehořlavé. Takže jako... Jak jsi teda třeba reagoval na ty informace, že třeba Sebastian Vettel trošku protestoval proti nehořlavému prádlu a Lewis Hamilton si nechce sundat své piercingy, jak to vlastně na tebe pak působí? To prádlo je prostě, to je důležité, že? To, kdyby fakt začal ten člověk hořet, nebo viděli jsme to, co se stalo Grosjeanovi 2020 na konci roku v Bahrajnu. To byl strašně velký crash a mu opravdu zachránila život a kombinéza a to spodní prádlo nehořlavé. Ale když se vrátíme k Lewisovi, tak ty piercingy nevidím v tom jako nějaký problém, proč by si je měl vzdělávat, protože třeba je někde chce mít a nechce si je sundat, nebo mu to ani nejde. Já taky mám prstínek furt na ruce a nevidím, proč by si to měli jako piloti sundávat. Když ještě zůstaneme u toho Ferrari, Kubo, tak pro ně je ta vlastně nespolehlivost o to větší problém, že přece teče trošku do rozpočtového stropu, který se týmy rozhodli, že bude teda nakonec zvýšen o 3,1%, tedy nějaké 4,5 milionu dolarů na celkových 144,5 milionu dolarů. Myslíš si, že třeba ke konci sezóny už i ten rozpočtový strop bude hrát roli, když vlastně Ferrari má tolik nehod? Pardon, no určitě to bude hrát roli, protože už jsem vlastně měnila ta pohonná jednotka u Charlesa Leclerca. Teď se pravděpodobně bude měnit u Carlose, myslím si, že tam je to asi na tuty. Takže, a už jsme to teď řešili, myslím, že v prvním díle, že vlastně Ferrari už spořádalo spoustu těch součástek, které na tu sezónu jsou. A musí se jenom modlit, aby ta spolehlivost byla, aby vydrželo to auto. U Charlesa to vypadá, že už si to trošku srovnalo, nevíme, co ten pedál, jak moc to bude vážné. Každopádně to potkalo Carlose Sainze to vážnější, ten vážnější defekt a uvidíme, jak to bude vypadat v zbytku sezóny. No. Ale to je otázka asi všech týmů, myslím si, že všichni z toho mají nahnáno. Na druhou stranu vidíme Haas, který vlastně nemá peníze, až nějaký rozpočet, tak prostě jsou na tom špatně, ani vlastně nevyvíjí ten vůz a jsou okruhy nebo jsou tratě, kdy dokážou závodit s Lewisem Hamiltonem. Jo. Takže je to asi taky tým od týmu, ale Ferrari si bude muset dát pozor. Nakonec řešili jsme špatné pitstopy Ferrari, teď najednou fungovali bezchybně na Spielbergu, kritizovali jsme jejich strategii, teď ji opět zvládli perfektně, takže ta stáž se evidentně zvedá. Je pro ně ale dobře, že teď mají vlastně víkend volno, takže můžou tyhle ty technické problémy doladit. Je to vůbec dostatečný čas jako třeba řešit takovýhle problém? Nebo je naopak lepší, že má, jako ten tým má momentum, ty dvě výhry v řadě a vlastně to přijde trošku nevhod, ta pauza? To momentum je důležité, aby vlastně, protože každý ten, co tam je zaměstnaný, tak musí být motivovaný a když ten tým vyhraje, třeba teď jak vyhrál Charles Leclerc na Red Bull Ringu, tak oni prostě jsou motivovaní a jedou dál. A tu strategii teďka zvládli perfektně. Kde si myslím, že to nejvíc pokazili, tak bylo v Monaku určitě. Tam to bylo dost špatné. Tam mohlo Ferrari být první, druhé. Takže doufejme, že jim to vydrží dál, tak jak to bylo teďka na Spielbergu a já jim to přeju, protože oni opravdu měli problémy
dvě, tři sezóny zpátky, i minulou sezónu, takže zlepšili to a snad se jim bude dařit dál. S problémem se už potýká i Red Bull, konkrétně nejvíce asi Checo Pérez, který nejenom vypadá lehce z formy. Údajně za to může to, že Red Bull převezl už velkou spoustu vylepšení a ta vylepšení sedí Maxi Verstappenovi. Je to podle tebe možné, že Red Bull zase favorizuje svého vlastně jste číslo jedna největší hvězdu a trošku vlastně tím zase kazí formu Pérezovi, který si s tím třeba teď vyloženě na Spielbergu úplně nesedl? Mně přijde, že oni to auto dělají vyloženě pro Maxe Verstappena, protože on je vlastně ta hvězda toho Red Bullu a to byl i takový pokus jako dostat nejmladšího, to je vlastně jak to Red Bull dělá, prostě oni dělají tady ty crazy věci. A on byl nejmladší jezdec formule, on začínal, myslím, v 17 a v 17 vyhrál svůj první závod. V 18 v Barceloně to bylo. Jo. První závod v Red Bullu. První závod v Red Bullu vyhrál. Takže oni dělají tady ty pokusy s ním a to je opravdu ta týmová jednička. A mohli jsme vidět, i když tam s ním jel Pierre Gasly anebo Alex Albon, tak ani jeden z nich neuspěl. Ale jako já se tomu ani nedivím, protože tam je takový tlak na ně a oni nebudou to auto měnit kvůli třeba Checovi Pérezovi nebo Alexovi Albonovi. Oni vyloženě to dají tomu Maxovi to nejlepší a prostě když si ten druhý pilot na to nezvykne, tak to oni už je to nezajímá a vezmou třeba někoho dalšího. Nemůže to nakonec ale Red Bull vymstít podobně, jako se Ferrari docela zatím vymstilo, to, že on nemá preferovanou jedničku, že vlastně mu stejně oblíží tak jako až zas moc tlačit tu svou. Já si třeba naopak myslím, že Checo je vlastně nejlepší nebo ideální dvojka vlastně v tom celém tom šampionátu, protože on, nechci říkat, že nemá ambice, to je asi zní blbě v takovémhle sportu, ale chápe tu svoji roli. Viděli jsme to loni, když vlastně Max potřeboval zdržet Hamiltona, jak neskutečně bránil Checo. A i tady vlastně vidíme, nestěžuje si, nevyvolává tlak, nejde do střetu s Maxem, jsou stáje, kde prostě víme, že ty spolu nemluví, nebo moc se nemusí, nebo je to taková hra na veřejnost, ale tady fakt věřím, že Checo tu roli chápe, že je skromnej, ví, co se od něho očekává a Red Bull to jako nese výsledky, vlastně i on se podíval na začátku sezóny na bodech, takže musí s ním být spokojenost. Ale pak jsme u toho Ferrari, kde vlastně pořád to není rozhodnuté, i když já si pořád stojím za tím, že i veřejnost to tak asi vnímá, že jedničku je Charles, takovou nepsanou a Carlos se tak nějak furt snaží ukázat, že i on by si to zasloužil, ale... Konkrétně Matteo Binotto, tedy šéf Ferrari, před víkendem prohlásil, ještě je mezi jezdci rozdíl teprve 11 bodů, sezóna je dlouhá a ještě stále není ten čas, kdyby jsme měli říct, tak a to bude jasná jednička. Nejenom po tom víkendu, ale Charles Leclerc už má náskok na Carlose Sainze 37 bodů, což je jenom o bod méně, než jaký je rozdíl mezi Leclercem a Verstappenem. Neměl by to Matteo Binotto tedy už přehodnotit? Já si myslím, že ten víkend asi už musel rozhodnout a jestli ne, tak opravdu jsou to obrovský hazardéři ve Ferrari, protože zase vracím se k tomu, může říct Roman svůj názor, vlastně, když dva piloti z jedné stáje závodí nebo bojují o druhé místo a ujíždí ten líder, kterého oni potřebují stáhnout, se kterým bojují v tom šampionátu, tak nerozumím vlastně tomu, čeho chtějí dosáhnout, akorát se brzí, opotřebovávají pneumatiky a nedává to navenek vlastně dobrý dojem. Vlastně i ty kluci mezi sebou pak můžou být takový rozhádaní, takový nevyrovnaný, protože bojujou. Třeba teď jsme to viděli, bylo to fakt těsné, kolikrát si člověk řekne, stačí malý ťukanec a nehoda nebo nějaký poškození na světě. Takže asi by se to už mělo trošku ukočírovat. Souhlasím, řekl z toho dobře. Ještě pak, pokud bychom se podívali na třetího řadě, jak to je Mercedes, kde to vlastně začátku zóny vypadalo, že George Russell vlastně je mnohem lepší jezdec než Lewis Hamilton, pak ale vyšlo najevo, že Lewis Hamilton vozí různé čipy a závaží navíc a vlastně na tom svém monopostu zkouští různá nastavení. A posledních třech závodech už vždycky skončil před Georgem, vždycky na třetím místě. Je tedy vidět, že Lewis Hamilton je furt ještě o krok dál než je George Russell? Já si myslím, že jo, on má tolik těch zkušeností v té Formule 1 a i jak on mentálně na sobě pracuje, tak on to nikdy nevzdává. A myslím si, že i kdyby všechny závody dojížděl za Georgem Russellem a šlo by se do posledního závodu, tak on to nevzdá a věřím tomu, že on by toho George porazil, tak jak teďka vlastně ho dvakrát porazil za sebou. A ten Mercedes prostě už nejsou tam, kde byli minulý rok, nebo prostě ty sezony předtím už tolik nedominujou.
Takže uvidíme, ale zdá se mi, že to zlepšujou. Pomalu jdou určitě nahoru a co nejdůležitější, jak říkal Kuba, že bude rozhodovat spolehlivost, tak například Mercedes je zatím jediný 100% spolehlivý vůz, jediný, kdo vlastně zatím odstoupil, tak byl George Russell na Silverstone, ale to bylo kvůli těžké nehodě i s Kuanu Chouem. Může to nakonec ještě Mercedes ve druhé půlce sezóny stáhnout? Nemůže být nakonec lepší, že máte tedy vlastně spolehlivý vůz, který naučíte být rychlý, než jak říkal Christian Horner, že má radši rychlý vůz a naučil být pomalejší. Teda spolehlivější. Já si myslím, že oni to dotáhnou. Že oni tam mají tolik lidí, nebo já nevím, jak je to teďka, jestli to je omezené, jestli omezují ten... Tam furt ten rozpočtový strop. No, tam je ten rozpočtový strop, ale já si myslím, že ani to jako spousta týmů nedodrží, protože to je nemožné, nebo... Je to těžké s takovým rozpočtem. Mluví se o tom třeba v pedoku, o těch rozpočtových stropech. Není to vůbec, to se tam neřeší. Ale třeba v tom pedoku F1 se to řeší, ale já si myslím, že prostě tady ty, jak Mercedes nebo Red Bull, oni mají tolik peněz, že oni opravdu prostě do toho vývoje spou strašné peníze. A Mercedes to určitě zlepší a myslím si, že je dost pravděpodobné, že Mercedes bude na konci této sezony bude vyhrávat. Myslíš si, Kubo, třeba, že může ještě Mercedes promluvit o titulu třeba v tom konstruktorském šampionátu, jestli ne třeba mezi jezdci? Já jsem trošku spíš jako skeptičtější, protože vlastně i teď byl Hamilton, nebo dostal se dopředu kvůli vlastně tomu problému Carlose Sainze. A viděli jsme v tom sprintu... I Sergio Perez vlastně vypadl z toho závodu. I v závodu vlastně jsme viděli, že vlastně ta maximálka Haasu dělala Mercedesu problémy, takže to zlepšení by muselo být opravdu rapidní, protože myslím si, že oba si Ferrari a dejme tomu, asi myslím, že i Čeko pořád, i Max Verstappen jsou o dost rychlejší, ač mají teda jako občas nespolehlivý auta, občas je něco potká, ale pořád si myslím, že tomu Mercedesu chybí ta rychlost. A jsem zvědavý, třeba přijde nějaké rapidní zlepšení, neustále to auto nějak vyvíjejí, posouvají, zlepšou, ale aby promluvili až takhle, že by se stali šampiony, nebo že by vyhrávali závody, jak říkal nám, to by mě strašně překvapilo, ale třeba se mýlím. Každopádně celému závodnímu víkendu velice ublížilo chování některých fanoušků, nejvíce je zmiňovaná právě oranžová armáda, která žene Maxe Verstappena. Reportováno bylo spoustu vlastně velice ošklivých událostí, jedna z nich se týkala i české faninky Mercedesu, konkrétně Lewise Hamiltona, kterou měli sexisticky tito fanoušci napadnout a říct si, že zaslouží si respekt právě proto, komu fandíš. Mercedes, aby trošku kompenzoval vlastně ten dramatický zážitek, tak faninku v neděli vzal do garáže na sledování závodu. Romane, ty jsi na Spielbergu byl, setkal ses vlastně s takovými jako nevhodnými, s tímto nevhodným chováním fanoušků? Ne, ale ať si fandí každý, komu chce, prostě já nikomu neberu jeho názor a to slyším jako poprvé teďka od tebe, že vlastně se stalo toto a to je jako fakt špatné z pohledu těch fanoušků. To nesouhlasím s tím, aby se to vůbec dělo, protože každý si může dělat, co chce, každý si může fandit, komu chce. Takže nevidím důvod pro to, aby fanoušci Maxe nadávali na někomu, kdo fandí Luisovi. No. My samozřejmě, jestli se proti tomu hned ostře ohradili už neděli nebo nejpozději v pondělí. Nejtvrději ovšem reagoval Sebastian Vettel, který řekl, že jak budou tito fanoušci dopadení, tak by měli mít i hned a vlastně automaticky doživotní zákaz na jakoukoliv akci Formule 1. Souhlasíte s tím oba, že by to mělo být takový tvrdý postih? Takhle, to, co se vlastně dělo, nemám problém s tím, když vlastně ta Maxova armáda, ta oranžová armáda dělá atmosféru dýmovnice, je to zajímavé zpestření, posouvá to ty závody úplně vlastně někam jinam, ale pak je ta druhá stránka a to chování vůči ostatním fanouškům a nebylo to jen vlastně tady ten, řekl bych, až nechutný případ s českou faninkou, ale i vlastně na sociálních sítích fanoušci psali, jak se chovají opilí Holanďané a co se tam děje, jak nedávají a jsou xenofobní a homofobní, tak to mi přijde už fakt jako za hranou. A možná, že má Sebastian Vettel pravdu, že vlastně prostě takovéhle chování v roce 2022 prostě se do společnosti vůbec nepatří. A jestli si ho někdo hodlá veřejně takhle ho projevovat, tak ať sedí doma a projevuje se ho doma v obýváku, ale prostě do takové do společnosti na závody, na fotbal, na hokej, nejde jenom Formule 1, prostě je to úplně jako nonsense, vůbec by se to nemělo objevovat a mělo by si přicházet k těm nejtvrdším trestům. Souhlasím. Až vážně takové životně.
Určitě s tím dá souhlasit, aby jsme neočerňovali Maxe Verstappena, tak sám nizozemský šampion rovnou řekl, že toto chování absolutně nechápe a že to nejsou vůbec jeho fanoušci. Takže vlastně Formule 1 evidentně se s tím, jak přitahuje čím dál větší pozornost, tak se musí vyrovnat i s takovýmito problémy. On je v tom nevině, on vlastně za to nemůže, sice jsou to jeho fanoušci, těžko se s tím bude on jako ze své pozice něco dělat, protože známe lidi, když prostě někam přijedou, opijou se teď nějaký adrenalin a davová taková ta takový ten davový efekt, ale prostě pořád jsme lidi, chovejme se jako lidi, mějme respekt druhému a od toho bych asi začal. V naší závěrečné rubrice se podíváme na Yukio Tsunodu, svérázného Japonce, který se vlastně stal společně s tím, jak Honda začala opět spolupracovat s Red Bullem, tedy poprvé spolupracovat s Red Bullem, tak se stal součástí juniorského programu Red Bullu a už 2 roky závodí ve Formule 1. Ovšem potom, co vlastně hned při svém debutu v Bahrajnu ukázal skvělou rychlost, předjeli Sebastiana Vettela i Fernanda Alonza, tak ty jeho výkony šly postupně dolů, až i on sám se nakonec divil, že s ním AlphaTauri prodlouží na další rok, což David Coulthard tehdy komentoval slovy, že to vůbec není chování a vyjadřování závodníka Formule 1, že by si měl zbalit svůj malý batůžek a odjet domů. A Yuki Tsunoda ani v letošní sezóně zatím příliš nepřesvědčil, že by do Formule 1 patřil. Na bodech dojel pouze 3x. V Kanadě vyjel z boxu vlastně rovnou do zdi, pak Silverstoneu trefil kolegu Gaslyho, takže připravil oba dva o šanci na body. Před závodem na Spielbergu vlastně doktor Helmut Marko řekl, že je to problémové dítě Red Bull a že bude mít, že pro tomu vlastně se nalejí psychologa. Není to strašně necitlivé, jak stále pro 22letému jezdci, na kterém je ten tlak vlastně odmala a říct to jako nějakou slabost, že spolupracuje s psychologem. Já bych řekl, že ne, že tam většina těch pilotů i já třeba nevyloženě s psychologem, ale prostě oni mají tady ty lidi, kteří, protože tam je strašný tlak na ně. To je, vemte si, to sleduje prostě strašně několik stovek milionů lidí na světě a je tam strašný tlak, takže ten člověk potřebuje někdy opravdu si promluvit s někým, kdo tomu rozumí, nebo kdo tomu rozumí, kdo mu dokáže pomoct s tím, aby se srovnal. A já souhlasím s tím doktorem Markem. On je takový člověk, že on na ty piloty, ať už to jsou piloti F2, F3, nebo i F1, tak on má rád, když jsou ti piloti pod tlakem a ten, kdo ten tlak vydrží a kdo dokáže i přesto doručovat ty výsledky, tak toho dostane do Formule 1. Ale nelíbí se mi vůbec, jak Yuki Tsunoda se chová. Prostě mně přijde, že on nemá respekt k těm lidem, kteří, i třeba k tomu inženýrovi, jo, jak on prostě přes tu vysílačku se s ním baví v průběhu toho závodu, vůbec se mi to nelíbí a občas mě někdy jako fakt štve, že tam takový pilot je. Nemůže říct prostě, když ho zablokuje Lewis Hamilton, že to je jako idiot, jo, nebo horší slova. To prostě nejde, aby si to dovolil říct o 8 nebo o 7 násobném mistrovi světa, takže... Ne. Ty si tak někdy neulevíš třeba do vlastně vysílačky, nebo to beru to tak, že ty tam nemáš samozřejmě 7 násobného mistra světa, ale dáváš si na to třeba víc pozor? Pádem. Jo. Jsi vlastně starší a jdeš nahoru vlastně těmi kategoriemi. Jo, dávám si pozor, ale někdy opravdu je to fakt, že se musí člověk vyřvat a ne, buď to zmáčkne to rádio, nebo si to zařve jenom sám pro sebe, ale někdy fakt jako někdy tak někdo nasere. Naštve, že opravdu jako jsem naštvaný. No, takže. To tak je, ale to je prostě součástí toho a i to mě na tom baví. Jako. Proč si někdy nezařval, že na někoho? A závodního inženýra jsi někdy seřval? Ne, to ne, to si nedovolím. To je, já teď pro tuto sezonu mám takového staršího pána, nebo má 57 let, myslím, který má strašně moc zkušeností a on respektuje mě a já respektuju ho, takže je mezi námi takový dobrý vztah. I bych řekl, že někdy kamarádský. A mám k němu respekt a nikdy bych si to k němu nedovolil. Mi zatím nastavil po každé auto, které dokáže vyhrát. Možná já jsem toho někdy nevyužil. Takže jsem rád, že vlastně mi dělá inženýra a nikdy bych si to k němu nedovolil. Jak je tvůj vlastně názor na Yukio Tsunodu, který prohlásil, že na Formule 1 má nejradši catering? Ne, já souhlasím tady s Romanem, vlastně je super, co říkal tady na závěr, protože to přesně chybí tomu Yukimu respekt a nějaká úcta k druhým, protože ať už jsou to ty nadávky k ostatním pilotům, které jsme třeba zaznamenali v tom Netflixovém seriálu Drive to Survive,
ale viděli jsme i vlastně trošku do toho zákulisí, jak Juki žije, vlastně jak vypadal ten jeho život v Anglii, jak vlastně jak se o sebe staral, nestaral, i proto vlastně přestěhovali do Itálie. A jak se vlastně různě říká o Japonsku, že to jsou strašně jako precizní, slušní lidé, disciplinovaní, uklízí po sobě všude možně, kam přijedou, tak Juki jako by to totálně popíral tu zemi. On je fakt jako trošku zlobivé dítě, já s tím souhlasím a potřeboval by srovnat, no, ale zatím to vypadá, že se to moc nedaří a je otázka, kolik těch šancí ještě dostane v AlphaTauri, protože ta tlačenka, ten zástup těch jezdců je mraky a Red Bull vlastně nebude mít problém ho poslat pryč, nebo AlphaTauri, ale je to vlastně tým spojený s Red Bullem a dát si tam někoho jiného talentovaného, a který třeba bude mít tu respekt a bude se chtít zlepšovat a nebude dělat takovýhle scény. Ty bys, Romane, teda Jukiho Tsunodu vyměnil a ideálně třeba za koho? Kdo tě napadá třeba z nižší kategorii, že by byl lepší než Juki Tsunoda? Mě napadá Jury Vips. Který si to bohužel tady trošku zavřel. On si to zavřel, ale já si myslím, že by mu mohli dát ještě jednu šanci, protože on je ten, který vlastně už v té Formule 1 seděl v Barceloně a nevím, jestli ještě někde jinde. Ale já si myslím, že on by mohl být ten další místo toho Jukiho Tsunody. Ale ještě zpátky k němu, on prostě na Netflixu řekne, oni se tam zeptají 10 pilotů, co je jejich cíl, a oni všichni řeknou, 9 z 10 jich řekne, že chcou vyhrát mistra světa ve Formule 1. A on řekne, že jeho životní cíl je prostě otevřít si pizzerii, jo, italskou. Takže to mi připadá i prostě, třeba já, kdybych byl malý kluk a díval bych se na to, tak mně to nedává smysl, proč tam vůbec takový lidi jsou, jo? Proč on je ve Formuli 1 a on si chce otevřít jako pizzerku, jo? Můžeme to srovnat vlastně s Chouem, který jede svoji první sezónu a vlastně chová se úplně diametrálně odlišně než Yuki Tsunoda, nedělá skandály, nejsou s ním problémy, zajíždí dobré výsledky, takže možná je to trošku napováženou. No, my každopádně budeme doufat, že brzy ve Formule 1 uvidíme třeba i právě Romana Staňka, kterému tímto moc děkuju, že k nám dneska přišel do našeho monopostu. Já děkuju za pozvání. Zároveň děkuji Kubovi Dvořákovi, našemu expertovi na Formule 1. Děkuji za pozvání. Vám, fanoušci a diváci, děkujeme za pozornost a budeme se s vámi opět těšit za 2 týdny po velké ceně Francie. Do té doby nás můžete sledovat na Instagramu a Twitteru monopost_esport a do té doby si mějte moc hezky.